Počkej. Pacičko, řekni pozdrav, jak to vždycky říkáme na začátku. Psychopati. A? Něco k tomu? Máme začátek videa, takže jako pozdravíš je nějak. No, psychopati. Jebejte, kamarádi! Ale na začátku něco se říká, ne? Třeba čau, nebo ahoj. Nevíš. Rastuj. Tak, zkus si to, no já vím, že to je blbost, ale zkus si to jednou zapamatovat, ještě jednou, hele, poslouchej. Nazdar, psychopati. Jo, takhle, nazdar, psychopati. Tak, a na konci videa se řekne co? Jebej. No vidíš! Ty vole, já už jsem se něco naučil. Ty vole, já to dostanu, do tebe dostanu to jedno, ty tři slova za celé výlet. Takže, nazdar, psychopati, víme? Nazdar, psychopati a jebej. To pak až na konci. Pokud jste viděli ten předešlý videosák, tak víte, že stojíme na benzínce. Máme klasický náklados. Připraven for Mr. President. A jsou to klasické mini od Majora Meissnera. Chtěl jsem se vás, vážení přátelé, zeptat, nebo dát vám jednu takovou otázku. No, že jsem nevím, jasně mokrý. Ne, nevím, nebudu se o tom bavit, ale nevím, proč tyhle dva psychopati tohle autičko, krásné autičko, spolehlivý, pojmenovali Užovka, proč tomu neříkají zrovna ponorka, ale? To je furt mokro. Já jsem si zapomněl holinky, jo? To byl suchý joke, vole. No, aby si ještě nechcel do holiny. Takže jedeme, směr. Máme to 57,7 a plus druhý patro, takže 58 km. Prezidentovi do druhého patra, kde nás přijme u stolu a jsem zvědavý, když to otevře, co na to řekne. Co řekne jim blom, já jdu za sekretářkou. Takže za chvilku vidíte, počkej pasičko, já ti ještě naučím jedno slovo. Vždycky, když jako se bude pokračovat až za chvilku, tak řekneme a za chvilku uvidíte Dallas. Takže za chvilku uvidíte Dallas. Ano, toto auto je záhada, máme to 35 km. Prézovi. Počkej, já jsem se chtěl zeptat, aby řekl ten začátek nic. A co usnul. A máme tam aktuálně zase stovečku. To znamená, je možné, že třeba se to nějak zazdušnilo tím, jak se ten volej a tak dále? Je to možné. A právě proto nesmíme nic zapomenout, takže si uděláme technickou přestávku teď, musíme to odzdušnit. A mohli bychom... jako to odzdušňování. Mohli bychom se podívat i na vodu, že? Na co? Na vodu. Na vodu? No na vodu, jestli máš trenkák? Ne, to máš ty, ale jestli třeba nebude potřeba dolit. Tyjo, já jsem si čistil zuby, já jsem si celou dobu nečistil zuby. Já se neholím, nestříhám, ale nečistím. Mokrej seš. Mokrej jsem, nečistím si zuby. Co ještě chceš o tom života? Co? Já seš mokrej. No Packo, začínáme video, co řekneš? Počkej, neříkej. Trebo. Teď máme začátek videa. Ahoj, psychopati. Seš velice blízko. Zkus ještě jednou. Nazdar, Packo, to není možný. Ty jsi to poprvé v životě dal na podruhý. Příště jdeme poprvé. Po 800 metrech, zahněte vpravo. Tady, nějaká brána, nebo co? Někam jsem, ale tady to můžeš. Tady to dám. No ale opět trošičku vaříme. Jo, počkej, já potřebuji ten. Pohrubák. Majster, my úplně zapomínáme na všechno. Jinak majster slíbil, že bude každé ráno kontrolovat olej. Hele, dáme tu postavu do kopce, basta. Tam je ty vlajce. Počkej, to je pokrubák jak. Tam má to. Promiň, už je včička. Patě ty olej. Olej? 190 litrů. 190 litrů, ale je tam 191, že musím opustit. Jo, co? Jo, hladina. To jsme kontrolovali ráno, byl dobrý. Je tam nádržka na 194 litrů a my tam máme 211. No tak musíme asi trochu odsucnout. Já to pít nebudu. Ty vůbec nepijete, jsme se dohodli. Ne, máš olej. A teď nebudeš pít ani vím. Tady to čoupný na to. Tam je si menší pobrubáček, hele. No tak to je na nějaký menší. Ještě, kdo to neviděl, tak uvidí live, jak se jezdí na obrubáček. Tady mě vadí shaker. Tohle ten cvakneme? No. Co? Tady to jde. Počkej, tam není to, tam je plot. Vidíš to? Což je dáme z toho obrubák. Tady je základ vždycky najít v obrubách lidi. A proto z toho vznikne, jaký ponaučení? Obrubák je základ. Že správně, obrubák je základ a proto na příští jízdu se budeme vozit svoje obrubáky.
Počkej, já zase ten obrubák, abych nepřeskočil, vidíš? Nepřeskočíš, ne. Co? Nepřeskočíš. No počkej, dáme to a cvaknu. Řekni mu, ať jde. Jeď. Počkej. Jo. Tomu je 185 roku. Jo. Ten nevěděl. Tamhle to musím dát. Co? Bez dvouk let. Myslím, že tak je starší, no tak co, tak si vím, že on první jízdy dělal, když mu bylo 96. Tamhle ten obrubák, tam by to vyšlo? Jo. Mistere, nepotřebuji na záchod? Já se vždycky musím zapamit stena. Nepotřebuji na záchod, myslíš? Potřebuješ. Víš, že... Zase? Víš, že... Packo, víš, co tě čeká? Víš taky na záchod. Víš, že ty musíš chodit po 10 minutách, jo? Packa to má jednodušší, protože ten musí chodit každou chvíli. Jo? Najeď na to normálně, se neboj! Jo? Rozjeď to, prosím tě. Prosím tě, nemůžu to rozjet. Jeď, neprorazím. Jo? Natáhni brzdu. Je to vidíte live? Ozdušňováníčko, my jsme s majsterem sehraný. Musím tě nedej tam rychlost, nebo dáme, vyskočíme přes ty vole svodidla. Protože je kuštíček. Jel jsem tam, jsme jedním kolem. Takže tento skon je ideál. Tak co teď? Musíš plyn? Dobrý! Takže live ovzdušní, no. Ještě se podíváme. Šlo to, šlo to. Jde to, jde to. Lepší zastavit dřív, než to uvařit. Kleslo to, kleslo to. Kolik tam je? Ne, je tam kilo. Hovno, je tam 110. Takže dáme ještě pauzingos. Pacučko, víš, co máš dělat? Tak zejď k záchodu a sruji. Takže major, můžeme oficiálně říct, že opět, už to nebudeme opakovat, a pacečka také, a jedeme klasicky Dallas. Lidi, prosím vás, kdyby náhodou někomu, třeba se staráte o stejné rodiče nebo tohle, zbyly ty pumprská lodky, potřeboval bych aspoň 10. 5 pro svého kamaráda Mariana a 5 pro Aleše. Pro mě. Jo, jo, 5 pro mě, jo. Počkej, vole, dostatějí 4, já ti dám jednu navíc, vole. Nebo to takhle, aby jsme ušetřili. Já to klidně teda zaplatím, že jo, ale jestli si pamatujete, tak dřív děcka, teda mimiška malinký, používali takový ty gumový, jo, i ty by mě stačily. Jo, že ty by se dali... Pemprsky, ne? Ne, jsem bojím se o gumových kalotkách, vole, ty by se dají hned vyčistit. Takže lidi, my se nebaví dát dál o gumových kalotkách, to byte. Typujte, zastaví nás policia opět. Takže zkusíme, live. Nebojte se lidi, on se policaj tu nebojí, on se bojí jenom to, že bude muset vylít z auta. Aby, ne, ho zas, může... aby ho zas neviděli, jo? Jo. Mě to zas celom zjibí. Jo. Nemá pláštěnku, ale má ani holinky, vole. Takže ne? On si tam něco dělal na mobilu. Jestli udělal echo a říkal uširou, prezidente, pozor. Takže za náma nejdou a my pokračujeme. Tak a máme posledních 10 km do cíle. Tam nebude foukat, tam se kouříme. Marťasem. S kým? Marianem. Jo, vlastně, kouřit říkal, že může. Kouřit, jo, to si nezakázal. Prší. Co to je? Ne? Ty, už jsem si myslel, že to je zase nějaký zvláštní pazu, který vydává užovka. Víš, co to je? Sleduj, co to je. Hele, děláme ty vlajky. Normálně já už se lekám všech pazvuků.
Takže posledních 10 kilometrů. Ne, neprč, vole, nebo si dvakrát prdneš, vole, on schopne zastavit a zavolat o praváře, vole. Otočte se, o to neukázal. A posledních 10 kilometrů na místo, takže poslední cigáros, vidíte vy, co od vás máte udělat, ať ne, tam nepřijete pomočený. Nejde o to, on by nezastavil, on by nezastavil na cigáro, jo, protože on zas tak hodnej na nás není. Ale opět problém, musí se převlíknout. Tak a máme tady plán paláce prezidenta, kam se umístí vlastně Belize Mini. No ne, on to tak zase... Tak kde je tam vchod? No, takže vchod máme tady, jestli to dobře vidíte, tadyhle, jo. Spodní části, jo, jo. Tady je vchod. No pak nějaký výtah, nebo... tady budou schody asi, počítám s tím schody. Tady je první sekce, druhá sekce, protože to tam máte popsaný. Jo, tady první sekce, jo, tady je to druhá, třetí, čtvrtá, má to čtyři sekce. Tady máte dokonce i metry na chcaní. No. Počkej, tak to vlastně pacou tam má svoje, jakoby. No. Ne, pacou, vy oba. Omno, teď už jsem to hnal. Boba. Boba. Takže my ještě jdeme pořádně promýšlet plán, aby se všechno zdařilo. Pak mu teda ještě cinkneme, prezidentovi, že jsme takzvaně za dveřmi. Tak a dobili jsme přímo oficiálně Bucu Rest. Musíme teda olepiti. Slavnostně olepiti. Můžete jít oba chlapáci a kdo si to lepí, uvidíme, kdo bude, řekl bych, mrštný jako veverka, protože to je trošičku, řekl bych, výš, než jsem si myslívával. Tam je z té druhé strany sedule. Takže Čechoslováci ve složení tento mladý krásný muž, tento velice, velice krásný mladý muž a tento velice nejkrásnější nejmladší muž. Jsme dorazili, a já si nedávám opět, nedávám čůra. Pak to dále. Já si myslím, že toto téma je věčné a oficiálně jsme se přiznali, že jsme všichni pochcánkové a kdo není s náma, počkej. Jo, ano, ano, první. Takže vidíte to, první klasické mini, ale to jsou mini. Z Rumunské republiky my jsme si přivezli na trakaři. Ale jak to olepit? Pojďte se, chlapi, se podívat. Bucu Resti! Bucu Resti, máme Bucu Resti, ale tam to jako nedám. Jak tam jíš, chlapi? Jak tam jíš? Co? Jsem jostr. Počkej, dobrý. Ne. Máme tam nějaký nápad? Dámhle. Nebo na tu tyš, to je zase restaurant, to už není jako, víš co? Co na tady tu tyš teda? No, takže bohužel. Počkej, na tyši, na tyši strany. Ať vidíte, že to letíte na tyš, která drží. No, to jsem už natočil. Dáme to možná co nejvíš zase na ramena. Jdeš na ramena, ať dáme co nejvíš. No, tak je, mi tak, to půjde, já vás. Já vás budu. Takhle se bude jedna stav, vidíš, jo? Říkáš, jo. Říkáš, jo. Vidíš ten zvuk, no? Říkáš. Jo, vidím. Tak zas opět na ramena a koupeme to nahoru, nahoru. Tak a tak. Jo! Vidíme to. Vidíme to. Takže gratuluji, majstro, gratuluji. Nahoru. A jedeme za plesem. Tak ještě pár záběrů příjezdu do Bucu Resti. Já můžu říct, že se ve mně probouzejí nostalgické vzpomínky, kdy jsme projížděli Bucu Resti směr Konstanta. Doufám, že se to také povede a Konstantu další cíl dosáhneme. Vy jste mluvil jako nějaký vypravič teď, jako z knížky, co? Majsteroc? Mluvil jsi normálně jako opravdu dobrý
klasický spisovatel. Vy? Díky. No. Takže pokud se dojde. Akorát, že na žádnou konferenci nikdy nikdo nebude. Že víš, jaký máš problém. Ty vole, tak to, tohle témata si myslím, že se nezbavíme lidé a ani, vole, ještě za 10 let. Musíš se prostě dostat do výopat. Víš co, oni o tom kecáte a mě fakt už chce spolu stát, ty vole. Ne, tak když vole, z Čína teče voda, nebo když si nechce chcát a teče voda, tak to je ještě horší, ne? Jo. No. Takže a najednou voda a asi jsi hotovej. Akorát se nikdy neskoušeli chcát, vole, když jste byli na kabutě, vole, u ECSky, vole, a zde tři ECSky. Ty jsi tam takhle nikdy? Když to jede, ty jo, to je utrpení. Takže to tady nechcete ofiko, sám ses jakoby... Ne, to nejde. ...popstříknul. Nejde, protože ty svěrače ti to nepustí. Až to s tebou horká, vole. Tak to šlo do kalhot jako vždycky. Takže, máte aspoň trošičku vizuální takovou specifickou záběrost. A kočandost. Ježišmarja, já jsem nepoužil. Aha, my jsme nezablikali. Jinak Majakos má je připraven k příjezdu, paláci. I sirény. Takže se těšte, máme to aktuálně 8,1 km. Posledních 5,7 km. Jsou trošičku, řekl bych, frontose. Jinak si myslím, že tady mají zrovna v Rumunsku svátek. Co si o tom myslíš? Sváteční dárek ve sváteční den? Já ne, to je jedno, ať si slavě, co chtějí, vole, stane vůbec za nohou. Nebyl on. Hello! Hello. Yeah. Čechoslováci, Čechoslovák! Oh. Čechoslováci! Present for president! President. OK. Do you speak English? Yes, I speak. Yes? My jsme Čechoslováci, my neumíme. Yeah. No, speak English, little. But, you know, good luck. Good luck, thank you very much, thank you. Okay, bye. Okay, thank you. Takže jsme dostali popřání hodně štěstí. Hello. Počkej, ty jsi muta. Počkej, musíme jet. Zamávím. Takže to berou na pohodu a oni vlastně nevědí. YouTube. Jo, čau. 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 Takže jedeme dál. Jestli to je prezidentův palác. No to ty se. No tak ty tomu. Hello, prezident? Prezident Románia? Where live prezident? Where, do you speak English? A little. Where live? Ty vole. My tady mají okromě nabuzil, ty vole. Jo. Chápete to? Chápete to, vole? Moment. Rozbitý auto. Ty. Já jsem tam měl blikání. Počkej, vole. Podrž to. Jo. Zaš to nekud. Takže se o nás tady jenom otřeli a ne, už je v Čičkce se nic nestalo. Je to neuvěřitelné, já nevím, jestli to majster zatáčel. Kůžovka dostala prostě ve svém životě první facku. Ne, sledujte to. Počkej. Takže nám, řekl bych, trošku nepřejí, jsou z toho vystrašení. Hele, a není to tady, prezident sídlo? To je prezidentový sídlo? Tyjo, tam už je policista, takže možná jsme správně. Ale můžete, tohle je neuvěřitelné, co se tam stalo. Normálně, téměř nehoda, kdy já jsem teda tady blikal. Byla nevýhoda. Romania. Blikal jsem, to znamená, že... No, tady to ale on si mě nevšiml. Asi nedostanem, to musím asi... On byl vystrašený. Vystrašený, řekl bych, z našeho psychopatického vozítka. Takže užovčička lidé dobří je neuvěřitelně nesmrtelná. Takže musím asi tam nahoru. Počkej. Tam byl ty zástupky. Zeptáme tohle, jestli to je stáně okýnko. Tam jsou to policisty. Hello. Prezident palác? Yes, prezident palác? Thank you. Jo lidi, takže my jsme to našli. A představte si, u tohle vchodu, u paláce prezidenta, sledujte,
se nám stala, neužitelná, já nevím, jestli to majíc nedržel, protože pak jsem koukal, že jsi to měl vyplý, neužitelná záležitost, normálně jsme tady, hele. Ježiši. Hello. Jo, takže tady obcházejí, sledujte to. A střežejí tento palác brutálním způsobem. A našli jsme to, ať teda navigace ukazuje úplně jinak. Neuvěřitelným způsobem. Jako všechno. Tato cesta je neuvěřitelná, absolutně neuvěřitelná. Nicméně, kde je hlavní brána? Kde je hlavní brána a kam my dáme takzvaný náklad? Musíme tady nejdřív zaparkovat. Ty, chápete to? U nás ťukne u paláce zrovna, aby jsme tam zastavili. Co? Tam je parkoviště u té hlavní brány. A nebo to chce, aby jsme to tam nedonesli, nebo co? Musíme tam mít parkoviště. Jak byla ta fronta, tam je taky parkoviště. Takže jsme nestačili zaplout maják nic, protože teď už to jako nemá ani tu pointu, víš co, to mělo být všechno live. A já tady nechci něco znovu jít zapínat, prostě takhle to uděláme. Máme to bez příjezdu, bez houkačky, ale musíme někde zaparkovat. Je to teda obrovský. Nevíme, kde je hlavní brána, počkej, nej, to je to hlavní brána, kámo. Kimo? To není? To není, protože to je vězdová. Tam jak bylo ty asi lidi, že jo? Jak tam byli lidé. Jak tam byla ta fronta, tohle je vězdová brána. To je pro... Tak možná to půjde do kola, ne? Obtočit. Jo. Tak si obtočit a jít nahoru ty frontě. Tam budeme se zase vystát frontu. A on ukazuje na Škodovku, na Užovku, že tam mám nějaký jakoby odřeninu. Říkám, ne ty vole, tak... Užovčička je nesmrtelná. Ale že to obtočíme do kola. Zřejmě. To zase nevím, jak to je velký. No tam je další brána. Já taky kámo, nezňáju. A nebo to prostě... Zkusím to obejet, jestli půjde obejet dokola. Což teoreticky si myslím, že jo, ne? Jinak tam jsme viděli nahoře fronty, takže opravdu dneska asi je i návštěvní den. Znamená, že zřejmě nás tam i pustí normál. Normálně. Nevím, jestli nás pustí s blíkem. No uvidíme, to, nechte se všichni lidé překvapit. Samotnýho mě to zajímá. Velice. Ale nechám to ještě takhle live. Jestli tady se okolo někde zaparkujeme, ale vypadá to, že asi ne. Že se budu muset vrátit, člověče. A nebo to tam dát na ten chodník, jak jsme teď byli. Tak, už tam, asi... Ale bylo volno, jak byla ta fronta. Tam se stalo taky odřívný. To nevím, kde myslíš. Jak byla ta fronta. Ty lidi? Jo. Ne, opice. No ne, ale tak to by... Tam to nešlo, i tam byl... Nebo žádný zastavení, víš co, hele. No tak tam projekt, vole. Já to vezmu tudy. Jdeme to teda lidi obkroužit. Najít strategické místo. Takže, neuvěřitelné opět. Teď jsem se dostal do jednosměrky, ale megaloidní. Takže jsem musel to otočit a auto proti mě chtělo zablokovat. Když uvidělo, že jsme Čechoslováci, co zase tady za... Tak mě jako pustili. Ale dostal jsem se do jednosměrky, která tady je ale obrovská. To jsou tři pruhy. To znamená, že aktuálně, hele, už po nás jdou. Ne, po nás ne. Jo, to je sanitka. To není po nás. Je tady napjatá situace. Aktuálně to objíždíme znova dokola, celý dokola. A tam, jak byl někde ten tukánek nebo vejš, bychom to dali parkingos. Posléze teda vezmeme speciální kostýmy, které máme tak trošičku vymyšlené. Můžu říct, že každý si vlastně řekne to svoje, nebo do čeho se takzvaně stylizuje, stylizován je. A... Ty nemůžeš ani mluvit normálně. Prostě půjdeme do toho. Stylizace, vole, stylizuje, vole. Počkej, a tady se sami slepí. Probízuje. Kde je ten palác? To jsme přijeli tady ze zhora. Takže tady vpravo by mělo být, jo, tady už to začíná. Drž to, takhle to drž. No počkej, dobrý. Takže tady je ten palác a jdeme ještě jednou repete, kde vlastně dole se nám stal ten tukánek. Jo, tady byla ta fronta, ne? Ty brány hlavně. Jo, a tady vlastně bude ta frontos, jo. Opakuji, byli jsme z toho, řekl bych, přešli, že jsme to tak rychle našli a nestačilo jsme to ani natáčet, znamená, že to vezmu live z druhého pokusu. A ten tukánek se nám stal tady. Tady vpravo. Ale tady máš volných míst, ty vole. Jo, ale to už je zase jednostavka, ne? Teďko aktuálně. Zase ne. Ne, kde jsi stal ten ťukánek? Tady ne. Tady to bylo. Napravo. Jo, ne, tam jsem měl doprava. No, ti říkám. Ne, to bylo tady, až dál. Tamhle. To jo. Přijde něco vpravo. Zavolej.
přesně to místo. No. Tady to zastavu. Ne. Tady. Ne. Jo. Tady to bylo. Tady. Tady jsem vzal doprava, ne? Takže tady byl ten policajt. Ne, tak to bylo ještě níž. Ještě níž to bylo vlastně. Jasně, majstnost, ještě níž. Tam se byl policajt v té bráně. A tady byla úplně fronta lidí, to mi říká, že ta fronta lidí už tady není. Ne, nevím, ale. Hele, to je ono. Tady je ta fronta lidí, takže to bylo níž. Že fakt jako asi dneska tady mají svátek a... Hele, policista... Fronta. Takže tam jestli budeme stát, lidé dobří, tak... Chodíš pánu. Takže jdeme parkovat. Samozřejmě tady se úplně nezaparkuje, to by bylo hardcore. Znamená, že nás pustí dovnitř, s tím belíkem nás pustí lidé dobří dovnitř. Nebo nevím, jestli nás pustí, ale prostě půjdeme tam, hele. Tady to bylo vpravo, tady. Tady jsem prostě to cvák, dal blikačky, no to bylo taky debilní místo. Ale tamhle rovně je místo, hele. Jak je otevřený ten, co to je, vole? Favorit český. Dá se jí parkovat? Asi ne. Je tady parking, os? No jasný. Tak, už ovčička to dala. Krásně 90. Lidé dobří. Chápete to? Tak jdeme se ještě podívat ven. Dáme si kostýmosy. Jo, zákaz zastavení až tam od té značky. Tady stop, OK. Parking OK, no problém. No problém tady parking. Parking, no problém. Parking. No problém. Parking, yes, OK. No parking. A where parking? Where is parking? Parking, where is parking? Parking. My first place. No. Parking, potřebujeme, parking. Tady jo? No nevím, co říkal. To jsou dvě auta, tady už je takové zastavení. Ježiši. Bus mě tady máme vzal. A nevím, tam dáme, ne? Tam to dám. OK. To bude OK. OK. Staj multajča. No. Staj, no. Tam můžu zajet? Yes, thank you, my jsme Čechoslováci. Prvn Čechoslováci. Tady zajet, jo? OK, thank you very much. Cigarety, kouříš? Cigaret, prezent. Chceš cigarety? Moment. Dejte mu jeden cíga. On tady nám dal parking. Patřičko, jeden cíga. Najdeš tam cíga? Jedny? Někde? Jo. Protože tady nám dal parking jeho, víš? Hej. Prezent for you. Prezent, thank you, yes, thank you very much. Takže tam zaparkujeme. Ne, to pravda, víš co, místo jeho. A co je to nějaký úkud? No to bude jeho tady, víš, to jeho krámeček. No co tam ta úkud za zbraně? To má nějaký jako pruty rybářský, nebo ani co to je. Ale počkej, to má restauraci podle mě. Tam si můžeme pak dát kafíčko u něj. No ale právě proto, že tam táhá nějaký zbraně, vole, tam... Podle toho nápisu to je... Kde se boku ze zbraně má, nevím. To je něco podobně jako náš bufet, vole. Nebo jak se to řekne, no. Kavárnička nebo... Pozor, tady nemůže zaspravit. Počkej, jaká to souvnu. Já tam souvnu. Mě narazí, že já se oslampu. Jak zas? No, protože už těch facek, vole, úzovka dostala dost, vole. Jo, takhle. Já myslel, že jsem takový debil. To jsem neřekl, to řekl ty. A já se k tomu přikládám. No, máš tam sloup, ale... Kolik tam je, přiťáku? Jo, máš tam, můžeš to mít. Točíš to. Dobro. Asi ne. To stočím. Jo, dobrý. Vytočíš. Dobro. Takže tady budeme ukrytná, už je včička.
Ježiši. Sorry. Ježiši. Tak, jsme tady úplně zapíkaný. Takže počkej, ještě dáme na oslavu teda, majore, dáme si majakos, zablikáme aspoň teda tady. Ne, paláci. Dáme ven. No jasně, že ven, ale ne, počkej, já jsem Ty vole, já jsem zasil dopředu. Ne, tady to je takový normálně všechno zvláštní jakoby síly. Čau, Packo, já tě zdravím. Majore, jestli teda... Můžeš ne, teda... to zdravím jeho, vole, já už budu říkat taky Packa dvě, vole. Tam ona bliká. Jak to, že máš to dobře zastrčený? Uchu, ona spadla, vole, jsi. Jo, ona to spadlo. To mi říkají, že nebude blikat. Počkej. Gárovička. Co? Gárovička. Prasklo nám to. Jo, nekecej. Nebliká, viď? Nebliká a žárovka je v pořádku. Tak co to je? Počkej, a když nám to blikalo v té vesnici? Jasný, to funguje. Zkušeli nabíječku a funguje to. Nevím, kde problém asi. A, hej, tady byl problém. Kde? Tady ve šňuře, podívej jo. Se. Tak prosím tě, Pajore, děkuji ti, že jsi to opravil. Jmenuji tě za... Pozitivní věc. Tak, opět. Zase, bylo to zapeklité, ale podařilo se. Protože jak to spadlo, tak se popotála šňůra, ne? Jo. Dva klika. Takže... Nepákule. Majore, jestli teda dáme to úplně na střechu, live, a půjdeme ven. Jo, označky dáme. Hello, hello. Hello everybody, my jsme Čechoslováci. Dáme to do prostřed. Ježiši, zatáhním tam lehce. No pojď ven, já to udělám. Ty si to nedotáhl, mají smělost. Pojď ven. Dobrý, pojď ven. Já to tam dám. Pobočky si musím zvít věci, ne? Jo, takhle. Tak zatím udělám jenom pak za chviličku, dáme stopping, půjdeme do kostýmu a půjdeme klasicky na to. Tak, jenom takhle vylez, já to tam... Ne, to tam nech, okýnkem. Tak to tam nech, no, ať mi to pak podáš. Žižu. Hello. Hi. Vy jste Čechoslováci, from Čechoslováky. Jdeme za prezidentem! Prezident! A nic. Takže blikáme a zdravíme rumunské občany, protože to jsou naši také, můžeme říct bratia. My si dáme kostýmérnu a za chvilku uvidíte. Počkej. Raz, dva, tři? Jo. Raz, dva, tři? Já vás zdravím, psychopati, jebejte. Tak, a raz, dva, tři? Jebu na to.